Tak hezké ráno, dámy a pánové, dnes je pondělí 18. března, mikrofonová za společnost XTB Zdraví, Jaroslav Brychta. Tak máme za sebou docela normální týden, vidíme, že ta pětidenní změna v Americe v podstatě žádná, Dow Jones 0, S&P 10, a Nasdaq 70 minusu. V Evropě znám ty indexy trošku rostly, zase někde více, jinde trošku méně. DAX třeba do procenta, ale třeba Španělsko 2,8%, takže zatím celkově na těch trzích panuje, zdá se, poměrně dobrá nálada, ale samozřejmě, že by se tam chtělo nějak jako těm akcím víc růst, asi úplně ne. Ten prostor tam moc velký nebude, obzvlášť v situaci, kdy vlastně teďka nám zase začaly růst ty výnosy z dluhopisů. Když se podíváme na ty desetileté splatnosti v Americe, tak tam v podstatě během minulého týdne Stouply ty desetileté výnosy ze 4,08 na 4,3 A to samozřejmě asi byla trošku brzda pro nějaký další velký růst těch akcí ve Spojených státech. Ty valuace zůstávají stále poměrně vysoko. K těm růstům výnosů v tom minulém týdnu určitě přispěly hlavně výsledky CPIK a PPIK ve Spojených státech, které tak nějak nám ukázali, že. Ta inflace sice klesá, ale možná neklesá tak rychle, jak očekával. A FED víceméně dělá dobře, že s tím uvolňováním měnové politiky nějak dramaticky nepospíchá. Ta očekávání ohledně toho snižování sazeb se hodně jako stabilizovala a změnila proti začátku tohoto roku. Když se podíváte, tak aktuálně už v podstatě trh počítá jenom s tím, že by měl FED snížit sazby třikrát během letošního roku a začít s tím snižováním by měl v polovině v polovině roku. Dokonce už i ta, už ten výhled na ten červnový kat docela výrazně se snížil. Původně to bylo tak, že to snižování se mělo být v červnu, teďka už se to posouvá spíše na červenec. A docela zajímavé, když si srovnáte třeba, když si srovnáme třeba, jo, jak to vypadalo s začátkem roku, tak teď se čekají tři snížení sazeb, v začátkem roku se čekalo šest. Jo? že opravdu jako dramatický posun, v tomhle tom směru, ale co je zajímavé, tak přesto, že tam nastal tenhle ten posun, tak přesto všechno ta, ty akcie jsou v podstatě výše, jo, než byly začátkem roku a ty akcie v podstatě navyšují to all time high, jo. takže ten dopad tam zase až tak velký nebyl um, a těm akcím se stále jako relativně daří, protože prostě proč ne, jo? ta ekonomika relativně funguje, ty firmy taky tak nějak vydělávají, samozřejmě není to žádná, žádná, žádná úplně jako obrovská sláva, ale těch rizik na tom trochu moc není a ten trh pořád tak nějak počítá s tím, že ty sazby prostě budou zase velmi nízko, i když to třeba bude trvat trošku déle, než si původně uh, investoři domnívali. Jo, takže uh, tohle bylo takové téma v tom minulém týdnu, jinak uh, z těch další věcí <hým> jsme tam uh, měli... Uh, No, ještě se vlastně pojďme podívat na to, jak si vedly ty jednotlivé sektory, protože tam ještě taky docela zajímavá záležitost. Jo, když se podíváme na ty jednotlivé sektory v smp 500, tak to minulém týdnu samozřejmě nejvíce ztrácel právě real estate, což jo, asi souvisí právě s těmi uh, rostoucími výnosy. Real estate včera teda v tom minulém týdnu ztratil nějaké 32%, naopak nejvíce nám rostly. Energie, ty přidávaly 3%, cena ropy VTIčko se dostala nad 80 dolarů, aktuálně už teda 81,50, tam zdá se, jo, trošku přispěli k tomu růstu ty zprávy možná z Ukrajiny, ty útoky na ty ruské rafinerie, já jsem četl někde, že z těch 30 největších ruských rafinerií je nějakým způsobem poškozená skoro polovina, plus možná taky trošičku, jo, pomáhá, že ta ekonomika taky nějakým způsobem jako funguje a zatím tam není vidět nějaké úplně dramatické zpomalení. Jinak z dalších témat z toho minulého týdne samozřejmě Boeing jsme měli. Tam se akcie propadly o nějakých 8% během minulého týdne. Aktuálně nějakých 182 dolarů. Pak Tesla, ta se propadla o nějakých 7% během minulého týdne. Aktuálně 163 dolarů za akci. A ještě mnohem hůře na tom byly aerolinky, což souvisí samozřejmě s tím Boeingem a třeba Southwest Airlines v minulém týdnu minus 16% um, jo a ostatně aerolinky také docela ztráceli, takže tohle bylo určitě jedno z témat, potom jsme tam měli ságu ohledně TikToku, která teda zdá se pokračuje jinak k TikToku jsem četl zajímavou věc teďka na Wall Journal. někde tady mám ten článek a to je tady tohle údajně uh, údajně se ten růst uživatelů TikToku téměř zastavil. Opadnutí zájmu je prý evidentní hlavně u mladé skupiny lidí ve věku 18 až 24 let, kde se jejich počet prý v roce 2023 propadl mezi, meziročně o 9%. Představte si, citovali tam data z nějaké společnosti, která se zabývá datovou analytikou mobilních dat, právě jenom analytikou mobilních dat řada uživatelů první platformu smazala, protože se chce soustředit na více na svůj život a na práci, jo. To je taková krásná zpráva úplně na úvod týdne. Lidi, opravdu si to smažte. <laughs> to platí i pro Insta a YouTube. Ty shorty. Ale... Bohužel spíše si myslím, že... Jo, tohle možná bude jako malý zlomek lidí, spíše si myslím, že velká část toho možná nějaká scrolluje někde jinde, protože Uh, obrovský úspěch slaví, slaví ty Reelsy Instagramu a řekl bych, že jak ta konkurence narůstá, tak uh, prostě část toho trafiku se přesová uh, někam jinam. Ale zajímavá, zajímavá zpráva, uh, jo, že, že opravdu uh, ten trh se tak nějak jako asi saturoval v případě TikToku. Takže uh, to jsem ještě chtěl zmínit, jinak uh, když se budeme ještě bavit o tom minulém týdnu, co se ještě zpátek dělo na těch trzích, tak mě tam zaujala jedna věc a to je situace na Adobečku, která byla v, v pátek vlastně nejslabší akcí ze všech v S&P 500. A Adobečko ztratilo, ne pardon, druhou nejslabší, ztratilo 13%, nejslabší byl jaký Jabil nevím ani co je. A Adobečko ztratilo 13% poté, co reportovali výsledky, to byly myslím ve čtvrtek, a schválně, já jsem se na to ještě tak jako zpětně díval, na ta čísla. A... Oni jako nebyli špatné, jo, tam, tam v podstatě ta eps tržby byly v pohodě, tržby dostaly nějaký 11%, taky opětně zisková a všechno. Akorát teda stejný příběh jako u těch ostatních společností, nebo řady ostatních, kdy dali slabší výhled. A to, jo, investoři tu akci docela kvůli tomu strestali. Jak v případě té Adobe, zatím zdá se, trh nemá úplně jasno v tom, jestli je pro ně vlastně to AI hrozba, nebo něco, co budou schopni využít ke zvýšení produktivity svých nástrojů. Loni proběhl médiem a takový report, podle kterého si někteří zaměstnanci Adobe myslí, že pro firmu AI představuje existenční riziko, což samozřejmě pokud by byla pravda, tak asi akcím úplně moc pomáhat nebude. A to, že jim neprošla ta akvizice Figmy a ještě museli zaplatit miliardu break-up fee, tak asi taky úplně ne, jo, nezanechává dobrý dojem. Na druhou stranu, těch 20 miliard, co měli dát na akvizici, tak teďka chtějí dát zpátky investorům přes buybacky nějaký 25, dokonce miliard dolarů, takže to je pro tu akci poměrně dobré. Takže taková jako zajímavá story v případě v případě Adobe. Ta valuace, když se podíváte teďka, tak nějaký 222 miliard dolarů, 5,8 miliardy netinkám, letos by měl dělat 8 miliard, příští rok nějakých 9, takže pokud bychom vzali ten forward multiple, tak jsou na nějakých, řekněme, 20, 27 price earnings, což není úplně málo. ale říkám, ta, ta hrozba to AI, to je docela zajímavé pro konkrétně pro tady tuhle firmu. Podle mě tam AI ještě není, jo, aby dokázali nějak editovat už vygenerované obrázky, v podstatě, když řekněte jo, nějakému tady vlastně modelu, ať vám udělá přesně ten samý obrázek, jaký vám udělal. Jenom tam změní jednu věc, tak vám udělá úplně jiný obrázek. Takže uh, absolutně nechápe vlastně jakoby, jo, tenhle ten kontext. Ale zase na druhou stranu v OpenAI na tom už prý dělají. A pokud se, editace, pokud se ta editace fakt. Pokud se tu editaci fakt naučí, jak těch obrázků, tak těch videí, uh, tak jo, aby to prostě každý like dokázal dělat sám, což se asi možná jako stane někdy v budoucnu, jo? Že, to, že tohle půjde. Tak uh, by to pro Adobečko potenciálně mohlo být docela problém, jo? Že, jako taky by jsem mi asi úplně nechtělo platit 27 násobek, jo, multiple, uh, v této situaci, uh, jo, nevím, co se o tom myslíte vy? Mám tady nějaké lidi, kteří s tím dělají, je to denní chleba, Samozřejmě, asi je otázka u nějakých těch power, power userů, kteří jsou fakt jako hodně v detailu, ale pak je tady taky spousta takových userů, kteří dělají nějaké jako základnější věci a tam si myslím, že jo. Uh, tak pojďme do toho. Máte ma, ma, nějaký názor na to? Já nejsem zase úplně tak, tak v tom zběhlý, ale kdyby tady bylo pár lidí, kteří s tím mají zkušenost, tak uh, jo, určitě mě určitě mě zajímal váš názor. Takže adobíčko, v minulém týdnu minus 13%, ta valoce ale stále, řekl bych, není úplně nejlevnější, tak uvidíme, jak se ta akcie bude dařit, no. uh, uh, Zatím se pořád relativně drží, ty buybacky samozřejmě taky pomůžou asi. Um, uh, jsem na ně zvědavý. No. Uh, jinak potom další věc, co mě zaujala včera, tak možná jste chytli, uh, akcie LPP uh, v pátek se propadla o nějakých, o nějakých 35% asi, když vám řeknu LPP, tak asi možná řada z vás neví, ale řeknu, že je to firma, která vlastní obchody rizert Sinsei a nějaké další, tak asi už vědět budete. Je to jedna z firm, které já mám taky na watchlistu společně s tím Pepkem a docela jsem o nich přemýšlel loni. No a proč se propadli? Tak Hindenburg Research, to jsou ti známí shortaři, zveřejnili tady ten short report právě na LPP a. Protože oni od začátku, na Ukrajině, od začátku války na Ukrajině vlastně oznámili divestici svého ruského biznisu, a Hindenburg teď v podstatě je nařkl z toho, že to je celé jenom hra, nějaká fasáda, a že prý i nadále ten ruský biznis nepřímo kontrolují skrze nějaké čínské konzorcium. Nebo když nekontrolují, tak prostě jsou prostě stále velmi provázaní s tím prodejcem. Oni tam použili jako důkaz, já nebudu úplně zabý, zabíhat do detailu, protože ten report je fakt strašně jako obsáhlý, ale jako důkaz použili třeba to, že používají v Rusku úplně stejné kolekce, stejné barcody, citovali tam vyjádření někoho z těch lidí ve firmě, podle kterého majitel LPP, majitel LPP ta válka na Ukrajině nezajímá, považuje jenom za dočasnou. takže zajímavý report, akce se teda propadla o 35%, dali se s tím docela práci, je to fakt hodně dlouhé, ale i kdyby to všechno byla pravda, jo, kdyby fakt jako tam byla nějaká pochybná divestice a tak dále, pořád tam byly ty subjekty nějak provázané, jo, uh, asi nebudou první ani poslední, kteří to takhle udělali. Myslím si, že až ta válka na Ukrajině skončí, doufejme, že si skončí, tak se dozvíme, že spousta těch firm, které prodala nějaké své subsidiary, jistě, tak najednou je koupila zpátky za nějakou normální cenu. Jo. <laughs> Myslím si, že jo, ne, jo. podobná struktura podle mě je v tom Filip Morisovi. Něco takového, je to tam taky úplně ještě neprodali vlastně, a i kdyby to všechno byla pravda, a kdyby pomineme nějakou tu, jako, jo, že jo, střel, byl haly a tak dále, a hrozila by jim asi nějaká pokuta, tak vlastně já jsem o tím tak přemýšlel, že e, ve své podstatě ten short report stojí na tom, že se pochybným a docela takovým šedým způsobem snaží, ale ochránit hodnotu akcionářů. Jo. <laughs> Což je docela paradox, že si shortaři takhle jako naškli někoho, ale jako chápu samozřejmě tu tezi, ta akce se propadla, dobrý, ale přijde mi to jako, takový jako hit, hit, and run, jako short, report, jo, že um, firma jinak funguje a já říkám, jestli, jestli se takhle snažili to, firmu jakoby ochránit, uh, zajímavý, tak já jsem na zvědavý, co ta akce bude dělat dál. Já jsem tady na něma přemýšlel už v tom roce 22, když se prodávali za nějakých 11 000, 11 000 zlotých, tak teď se propadly zpátky na těch 11 000. Uh, Um, jak ten Sinsai, myslím, že jako ten koncept funguje skvěle. Uh, reserve taky docela šlapé, když to lidi tak nedostal, tak moc tak ten Sinsai. Um, a to nebudu, ale, ale, trošku bych si typnul, že, že jako z toho nějaký velký problém nebude a že ta akce více mně jako, ale ne, uvidíme, samozřejmě nevím, jako, vůbec nevím, no. uh, nejde není to žádné doporučení v žádném případě. No, ale jsem se něj zvědavý, no, takže tyhle se propadly o 35%, uvidíme, co s tím bude dál. Takže tohle jsem chtěl ještě zmínit a potom jedna věc, teďka úplně čerstvá jsem četl, a to je jako docela velká věc, to jsem na Bloomberg Terminálu, tady tohle. Prostě nás Apple prý jedná s Googlem o tom, že by své telefony nechal běžet na Gemini AI. Bloomberg citoval lidi blízké jednání, Apple by si Gemini licencoval od Alphabetu a tohle by potom vlastně podporovalo řadu už těch stávajících i nových funkcí na telefonu. Možná pravděpodobně i Siri by to mohlo, jako na, to, na, to, mohla vrčet. A, tohle by teda byla potenciálně, si myslím, jako skvělá zpráva pro Google. Jo? trošku by to offsetnulo ty obří miliardy, které platí samozřejmě Apple za search. A možná by to posililo i roli serče samotného v iOS. V článku psali, že Apple nějaké vlastní AI testuje, ale údajně je to stále horší než to, co nabízí Google a ostatní. Asi jim to úplně moc nejde. Je to možná nějaká, nějaký signál toho, že to chtějí zabalit, protože vidí, že by to museli dát strašné peníze a že asi se jim jako víc vyplatí s nějakou bezpečnější variantou. Takže tohle je strašně zajímavý podle mě, Uh, určitě, jako říkám, jestli by to prošlo, tak pro Google vynikající zpráva. Uh, něco možná trošku negativního to vypovídá o Apple, ale jak říkám, Apple má čas a možná stejně tak jako s tím searchem někdy do budoucna, jo, prostě koupí s tím čas, proč ne? Jo, a potom někdy v budoucnu třeba můžou vlastní, jo, nějaký open source model používat. Uh, takže třeba by to nemusela být úplně dlouhodobá záležitost a dočasná, ale taky ještě na druhou stranu je, myslím si, že důležité se zamyslet nad tím, vlastně, co, by, co by o tom řekli, co by na to řekli regulátoři, kterým už ten search pěkně vadí. A teď by vlastně měli hlavní dva operační systémy stejné jako AI, jako provider. Takže jo, to je možná trošku by to bylo možná problematická záležitost. Ale zajímavý, zajímavá zpráva. Já jsem zvědavý, tohle jsem teda na svém bingolisu neměl, ale vlastně proč ne? Jo? A jsem zvědavý, jak to pokročí dál, takže v nějaké dání tady probíhá, tak uvidíme s čím Apple přijde, určitě nějaké AI funkce do toho telefonu zařadit bude muset dříve, či později, spíše dříve. No a to je víceméně všechno, co jsem pro vás měl, víc z toho nemám. Jinak teda ten týden bude docela zajímavý. Máme tam totiž mimo nějaké makro, kterého nebude úplně málo, tak to máme také zasedání třeba australské centrální banky zítra. A, a, hlavně americké centrální banky ve středu. Ta bude rozhodovat o sazbách, ty by teda měly zůstat bez změny, tam žádné překvapko nebude, ale budou tam nové projekce ekonomické a bude tam nový dot bude tam tiskovka Paula, takže potenciálně velmi zajímavý, zajímavý, zajímavé zasedání Fedu. Plus ve čtvrtek nějaké PPIK z Evropy, SNB, Švýcarská centrální banka bude taky zasedat a rozhodovat o sazbách a o sezbách rozhoduje také Bank of England. Všechny ty centrální banky by ty sazby měly ponechat bez změny, ale samozřejmě nám taky asi řeknou spoustu zajímavých dalších věcí. Z korporátního kalendáře tady toho moc nemáme. V pár čínských automobilek, SAIC, Xpeng budou reportovat, Pinduoduo, čínský e-commerce bude také reportovat, máme tam Micron a z těch velkých amerických firm třeba Nike máme taky ve čtvrtek, takže Vidíme, že ten cen bude reportovat vlastně taky, tak spousta Číňanů bude. <coughs> takže to bude potenciálně docela zajímavé. Jinak na, na uh, FX v tom minulém týdnu trošku dolar dostal, k tomu hodně pomohly ty vyšší výnosy. Takže dolar díky tomu zpevňoval na všech párech. Uvidíme jaká ve středu, teda co potom zasrání Fedu bude následovat. A Rob to jsme se dívali, ta už je na nějakých 81 dolarech a Bitcoin si prošel v nějakou korekcí z těch 73 na 68, což je asi jako v pořádku, přece jenom to vyrostlo pak hodně, takže možná se to trošku stabilizuje. Eterou nějakých 3600, no, tak nějaká, nějaký 10% řekněme, stratilo, Ztratilo. ztratilo. E, dobrý, ode je to všechno a pojďme se podívat na vaše dotazy. Tak, to se řadím tady. Tak zdravím, chtěl bych se zeptat, když dostanu z dividend, dividendy z Velké Británie, kde je nula, a daně do limitu 20 000. když je příjmu na rok, musím tyto dividendy podat daňovém přiznání. A se svého daňového poradce, nebo někdo tady poradíte, prosím vás. Na, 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 daně se mě neptejte. A, uh, jsem úplně kovaný v tomhle, nejsem si vůbec jistý. Tak ahoj Ardo, mohl by si se pozřejmě na valuaci finanční výhled na Ride Metalu. Reportoval výsledky 14. marca na budoucí rok předpokládají rast trže přes 30%, je to největší výrobce munice v západním světě, dělostřelecké náboje Ukrajina zúfalo potřebuje, těžších bojové vozidla se osvědčily jasně. Rheinmetall jsme tady už taky párkrát měli, ten samozřejmě jako výrazně rostl díky té válce na Ukrajině a roste dál, wow jsme o tom bavili tady někde v tom roce 22, možná 23 a teď teda solidně možná to bude souviset s tou municí, vím, že tam byly nějaké nové teďka nějaké komity od Evropské unie, tuším ale ten důze je solidní, teda musím říct, to bude možná bude ještě něco, něco dalšího, nevím, co dalšího se tam ještě mohlo odehrát. Nějaké, co oznámili, Každopádně 450, jo jestli chcete najít nějakou akci, která válka na Ukrajině vyloženě pomohla, tak to je přesně tahle ta zbrojovka, vlastně od té Od začátku války Jo 393% tato, tato akci udělala Ta valovace nebude nízká ale už jo, já myslím že už je pozdě trošku I když to jsem říkal Iloni jako by the way <laughs> Takže 19 miliard, firma dělá nějakých miliardu, něco pod miliardu letos. Tam je určitě riziko toho, že by ta válka skončila. Jo? Což jako zní trošku paradoxně, riziko toho, že válka skončí. Um, ale víte, jak to myslím? Jo? Prostě ta, ta společnost před tou válkou dělala 300-400 milionů, A teď jsou na dvojnásobku. Uh, A, ty multiply jsou v podstatě řekněme dvojnásobné. No. Jakože, když to bylo desetinásobek press earnings, teďka je to 20 násobek nebo něco pod 20 násobkem, takže uh, riziko je toho, že se ten multiple vrátí zpátky na ten historický průměr. Těžko říct. Těžko říct. Tak Jardo, co říkáte na momentální valuaci VBDčka, děkuju. Tak vzhledem k tomu, že je to moje pozice a celou tu výzvu dolů jsem teďka si užil, tak samozřejmě by byl asi radši, kdyby ta valuace byla vyšší, <laughs> ale uh, je nízká, řekl bych, z dobrého důvodu. Jo, ten, ten network segment prostě je problematický, ale mně se to pořád líbí. Jo, já, uh, každý musí mít v portfoliu něco, co uh, vás trošku trápí, tak u mě je to, u mě je to určitě VBD, ale mě se to nechce podávat ta pozice, mně se to pořád líbí ten biznis. A na té Volvoci se mi taky líbí, takže já tak jako tíše trpím, řekl bych. ale, ale zatím jsem ochoten uh, pořád, pořád to jako držet. Tak, uh, a mohl já by se zavést denu uh, rubriku, co upadlo, odpadlo Boeingu. <laughs> Pak jsem čítal, že letadlo typu Boeing 737-800 přistalo na tížku v Varickém Oregoně přes části svého vonkajšího plášťa. Bez části, ok. Jo, jo, tam taky jsem četl. Jenže víte co, to už je takové, jako spousta těch letadel má nějaké menší takové problémy, o kterých se nepíše. Jo? Prostě je to běžná část, tak řekl bych, No, jako teďka, ale teďka jako, že se v tom nevyznáme, těžko uh, odlišovat, co je jako fakt jako, jako, reálný problém a co je součást nějakých jako věcí, které se dějou jako běžně. No. Asi když jim tam odpadlo to kolo, tak to asi jako nebylo úplně běžné. Asi když tam jako se ten nos propadl a těch 50 lidí se zranilo, taky nebylo úplně běžné. Ale tyhle ty poruchy se ho dějou a já to nedokážu jako vyhodnotit, jestli to je něco, co je standardní nebo není. Takže, um, já to taky čtu, ale už to tady moc jako, neříkám, pokud není fakt něco zásadního. Že mi že ty články mají čtenost samozřejmě, jo, líbí, jako, a ty média často třeba ty menší poruchy potom zvelišují. Jo. Takže těžko to nějak jako vyhodnotit. Tak. Uh, OK. Ahoj, Jardo, taky teď sleduju EVčka, začíná se mi líbit Tesla. Ať je to jak chce, Tesla je technologický lídr nejen kvůli procesu výroby, ale i kvůli tomu softwaru. Vnímám, že v tom odvětví dojde ke konzolidaci a slabší kusy odpadnou, ale to mi na Teslu nesedí. Mi to přijde, že na Wall Street vypadá, vypadla z obliby analytiků a teď se všichni předhánějí v prodeji a věštění temné budoucnosti. Přitom bych řekl, že na těchto cenách s tím technologickým náskokem a procesy výroby rostoucími prodeji a pevným usazením brandu začíná být Tesla zajímavá. že tam je problém s tím Cybertruckem, Elon je kapitola sama pro sebe, ale ta reakce trhu se mi zdá přehnaná, co si myslíš, díky. No já si taky myslím, že Tesla je lídr v elektromobilitě. Podle mě je to jako vynikající společnost a je to v podstatě jediná západní automobilka, která je schopna konkurovat na, řekněme, normálním trhu Číňanovi. Jo? Když se podíváte třeba na krásným příkladem, je Austrálie, což je trh, kde mají ty automobilky jako úplně volnou soutěž, žádné cla a tak dále. A tam je Tesla lídrem, a, a pak jsou Číňaní a Evropa není nikde. Jako, takže, takže ano, souhlasím. Navíc Tesla si myslím má velkou výhodu v tom, že velmi pravděpodobně se Číňan nedostane do Spojených států. Jo, teďka nedávno byl Trump někde, jsem slyšel a ten v podstatě říkal, že zase ty svoje jako věci, jo, ale že dají 100% jako na čínské automobilky a tak dále a že ten sitting ping jako ta ne... jestli si myslí ten sitting ping, že bude stavět továrny v Mexiku a vyvážet ty automobily do Ameriky, tak to se moc plete, kdyby to ten Xi ping tam stavil prostě, jakože jo, takové dramatické to jeho prohlášení, ale ten, ale takovýhle přístup neúplně takhle jako, jako explicitní řekněme, ale je i u těch demokratů, takže prostě ten Číňan se bude do té Ameriky dostávat velmi těžko. A díky tomu vlastně Tesla v Americe nemá konkurenci. Takže to je nejlepší trh jako, jo, na nějaký dodatečné služby, prodeja, takže tady to je super, jako, že tam Tesla je takhle jako etablovaná a pravděpodobně bude jako dominovat. A potom volná soutěž s Číňanem v, v, na bezbytku světa. Um, takže ano, já souhlasím s tím, že je to jako vynikající společnost, mají tam spoustu takových dalších zajímavých věcí, víc ten energy business, víc to FSD, jestli se to fakt někdy jako podaří. Ty supercharge, ta sítě taky jako velmi silná u nich. A mně se taky ta společnost líbí, jenom teda ono, jako já bych nesouhlasil s tím, co tady říkáte, že teď na, na, to, na to najednou všichni zavrhli. Já si myslím, že tam byl velký hype, jo? který byl trošku nezasloužený, se teď ukazuje ty marže prostě jdou dolů, ta konkurence tam je. Tesla měla velkou výhodu v tom, že těžila z toho, že byla první. Jo? A je velký rozdíl, když máte first mover advantage, třeba, já nevím, AVS. -ko. AVS -ko je krásný případ toho, kdy first mover advantage je, obrovská výhoda. Jo? Protože AVS tady bylo první, všichni se naučili dělat v AVS, pak přišel tady ještě Microsoft, ale Prostě je tady už obrovská komunita lidí, kteří jsou naučení v ABS, dělají v ABS, spousta firm běží na ABS a vy prostě nespíšete na něco jiného. Jo? E, hezky to je vidět u Google, u Google který prostě přestože ta technologie je taky dobrá, tak prostě ty lidi. Není, není tolik lidi, kteří by v tom uměli a proto prostě ten Google není tak silný. Jo? Takže tady First Mover Advantage je obrovská výhoda, ale v případě automobilky ten First Mover Advantage tak velká výhoda není. Jo? Protože si koupíte prostě snadno jiné auto. A co? Jako jste spotřebitel, jo? Uh, takže oni, oni z toho hrozně těžili. Teďka ta konkurence, ty ceny jdou dolů, marže jdou dolů a Tesla na to doplácí. Jo. Takže já si myslím, že ten obrovský je trošičku se, se stabilizuje. A ne, že by lidi byli nějak bearish, myslím, že pořád jsou bullish, ale vlastně ne už tak moc. Jo. A to si myslím, že je zcela správně. A teďka se bavíme o tom, kam až můžou klesnout. Já si myslím, že ten propad, samozřejmě nemám křišťálovou kouli, ale vzhledem k tomu, že ten Číňan se teprve rozjíždí, jako jo, tak si myslím, že na spoustě trhu, kde ta konkurence je, bude jo, kde se budu dostávat, tak ta Tesla bude ztrácet svůj share, i když může být pořád dominantní. Jo, pořád může být největším lídrem, ale jako menším lídrem než předtím. Jo. A to by tu Teslu eventuálně mohlo trošku ještě jako vycukat tu akci, jo. takže um, myslím, že to budou mít trošku složité, ale long term uh, mi to přijde jo, jako zajímavá společnost a Dokážu si i sám představit, že bych někdy v budoucnu tam nějakou pozici znova začal budovat. Jako jsem ji tady, tady teda měl, ale pak jsem, to, pak jsem to prodal. A třeba se to dostane na 100, na 120. Jo. A kdyby to bylo, řekněme, někde tam, tak já nevím, ten, ta valuace, jaká jsou nějakých 500 miliard, kdyby to bylo nějakých třeba, nevím, 350. multiple nějakých, jo, 30, 35, tady by byl už, už menší a ten 25, pokud by dělal 14 miliard. Uh, to je něco, co by mi dávalo určitě mnohem větší smysl než asi 50. jo, <laughs> ale, ale zase na to stranu, jako v tom dlouhém, opravdu dlouhém horizontu, pokud by všechno nějak jako tak šlo, jak si ti lidi představují, to je Tesla, ono to tak vždycky úplně nejde, tak jako OK, ale já osobně jako bych do toho ještě ten nešel, mi to pořád docela drahé a ten margin v City je tam stále, stále malý prostě, no, podle mě, myslím si, že ta akce je pořád, ta očekávání jsou pořád jako strašně vysoká jo? a myslím si, že těm lidem stále nedošlo, já jsem teďka nedávno poslouchal jenom tak jako pár jako podcasterů, kteří jsou jako strašně jako bolíž na Teslu a těm lidem pořád nedochází prostě, že je tady nějaká, nějaká Čína jo? a až jim to začne docházet, tak si, jo, oni si pořád myslí, že ty, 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 ty slé, to je Tesla Oni se dívají na, ty, na ten market share třeba v Americe a tak dále, že totální lídr. Ale jako nedocházím, že velká část těch prodejů v té Číně, no v té Číně si myslím, že budou velký problém prostě, jo. Nebo pořád tam budou, ale prostě tam ta konkurence je strašná a až uvidím to, že i těm lidem tohle to došlo, tak potom možná budu taky třeba přemýšlet, pokud ta cena bude správná, že bych do toho naskočil, ale zatím pocit, že z toho trhu a tím jako strašně jako bolíš investorům to ještě pořád nedochází, že tady, tady je docela velké riziko, které přichází z východu. Jo? <laughs> takže takhle to máme jasné slovo. Tak, za mě je algoritmus TikToku o mnoho lepší, než co má v současnosti Meta, odporučá videa na základě toho, co vám se páčí a čemu věnujete pozornost. Naopak pro Instagram Reels například je jedno, čemu dám like, a nevím, asi věc názoru, OK. A Jardo, Taliansko je taky automobilová velmoc. Fiat, Alfa Romeo, luxusné auta, výstavbu čínské fabriky oslabí hlavně svoje automobilky. A navíše Stellantis a je PSA. Jasně, ale jako upřímně, jo, zase taková velmoc jako Německo a Francie to asi není, ale OK, samozřejmě, jako vím, že tam je Fiat, Alfa Romeo, ale ty prodeje jsou vlastně někde úplně jinde. A luxusní auta, to je segment sám o sobě, o to, to bych se nebál. Takže OK, ale, ale asi rozumíte, jak jsem to myslel jo, s tím, s fabrikou v Itálii. Tak dobrý, tohle všechno z YouTube a pojďme ještě na vaše dotazy. Mám tady tři věci od vás, takže ještě něco k té logistice. <Říkyj> <llpela> to je od Julesa, jasně. Ahoj Ado, zde je globální podíl kontejnerových rejdařů a forwarderů pro hrubou představu o trhu. Zajímavé je, že Zajímavé, jak malý hráč je Georgem oblíbený zim. DSV má momentálně větší ambice. TU je ekvivalent malého 6 tím metrového kontejneru, jasně. Takže tady máme nějaký ty daře. A to jsou vlastně jenom kontejnerové společnosti, předpokládám. Jo. DSV třetí, jo, zajímavý. No, jsou tak velcí. Ten Mars, kde je? Ten až tady? Okej, okay, možná, no, ok, zajímavý. Díky, díky si za, za doplnění. ještě uh, dáme jedno k tomu té logistice. Zdravím, Vardo, pěkná diskuze o logistice. Uh, připojím pár svých postřehů za dlouhá léta praxe v oboru. Upozorňuji, že na toto téma se lze bavit hodiny, pokusím se být stručný a nejít do velkých detailů. Jinak jako ta diskuze k logistice, musím říct, že se mi líbí tady opravdu, je to fajn, že takhle takové téma tady máme teďka. Je super, že spousta lidí tady v tom dělá a ozve se, to vždycky dělá radost, když se lidi, kteří pracují v nějakém oboru, tak mě to o tom něco napíšou. A je teda vidět, že Česko je asi logistická velmoc nebo logistický hub, protože tolik jako lidí z oboru mi tady ještě nikdy napsalo jako v případě logistických společností, takže e, super. Takže logistika, respektive její část doprava je vysoce konkurenční prostředí, kde je a omega, omega cena přepravy nebo komplexnost logistického řešení. Ano, často se lze setkat s lojalitou zákazníků, ale i zde vyhrává soutěživost a tlak na cenu. Není výjimkou, že dlouholetý zákazník zničil nic, přejde ke konkurenci, dopracuje v připravě, už mnohokrát slyšel větu, jsme s vámi moc spokojení, ale globální vedení rozhodlo, že přecházíme k firmě XY. U velkých supply chain řešení jsou to speciální projekty, kde je kontrakt podepsán na desítky, let víc, desítky a více let. V tuto chvíli znám jen jednotky firm, které vyhrávají část zakázek kvůli exkluzivnímu řešení, které nabízí Odlišná situace zde byla v letech covidu, kdy v námořní a letecké dopravě chyběla kapacita. Aktuálně vidíme růst na kontinerové přepravě mezi Čínou a EU. S tím roste i poptávka leteckého karga oběma směry. Velcí hráči, jako jsou například zmiňované DSV, případně Dachser, Schenker a jiní, se soustředí na komplexní řešení a pro některé zákazníky mohou mít konkurenční výhodu v podobě služeb All-in-One. Zjednodušeně nabízí nejen skladování, ale také samotnou přepravu, včetně konsolidací. Většinou investují, rozvíjí svá řešení, infrastrukturu, optimalizují své procesy. To je pohodlné hlavně pro velké výrobní korporáty, zejména když do příběhu zasáhne ESG. Kde vidíme jejich slabiny, mají vlastní pozemní road distribuční síť, Kterou umí dělat všichni, plus, plus minus dobře. Co ale v tuto chvíli nemají, je mezikontinentální kapacita, kterou si pronajímají nebo nakupují. To stejné ale mohou, mohou udělat i menší hráči, a že se jich za poslední dobu vyrojilo. Já jsem v pozici, která prodává právě tuto kapacitu. Situace, kdy se sejde poptávka na stejnou zakázku od více těchto logistických společností, je denní chléb. Konečnou realizaci si ale objednává vždy jen jeden z nich. V případě zvažované investice do DSV i dalších podobných společností bych se zaměřil na to, zda je hub a podobného rozsahu ojedinělý, nebo tato modernizace probíhá napříč celou jejich sítí. Nezřídka se setkáváme se supermoderním výstavním terminálem a o 500 km dál to stejná firma dělá v bývalém JZD. <laughs> Měl jsem možnost navýšit několik podobných hubů i nebo navštívit podobných několik hubů i supply chain solutions. Řešení jen teda, Řešení je nejen v Česku, ale i v EU. Technologicky i procesně jsou mnohdy na velmi vysoké úrovni. Na nevždy, na nevždy se jednalo o firmy s velkým jménem. Také bych se zajímal, jakým způsobem mají řešení mezikontinentální air and ocean přepravy, které zmiňoval ve výsledovce Jarda. Pozemní přepravy totiž tvoří menší část revenue při obrovské konkurenci. Výhoda zejména pro cenotvorbu a tím pádem konkurenční výhoda by byla, kdyby měli vlastní mezikontinentální síť, sdílenou kapacitu, lodní lomeno letecký kontejner. Si totiž může obrazně koupit kdokoliv. Obří výhoda je také globální působnost, takže bych se zajímal o, i o to, jak mají řešenou síť terminálů v Ázii a dalších trzích. Případně, nebo v případě, že nemají svoji zahraniční síť, tak by mě zajímalo, s kým spolupracují. Další velmi důležitou součástí je zákaznický servis. Představte si, že někde máte své zboží za miliony euro a zákaznická linka vám není schopna říct, kde ano, i tato zdánlivá banalita mnohdy rozhoduje o úspěchu a neúspěchu firmy v oboru. Zde vstupují do hry letecké společnosti UPS a DHL, kteří nabízí i komplexní řešení celosvětové logistiky od vyzvednutí přes Supply Chain Solutions až po doručení. V tuto chvíli se nebavím o jejich hlavním biznisu a to expresní přeprava menší zakázek. Tyto společnosti totiž mají vlastní celosvětové stělsvětové propracovanou síť, překladišť a také vlastně letecký fleet. Neváhají jej efektivně využívat jako doplněk pro jejich business, pro jejich hlavní biznis. Naopak tuto svoji výhodu si po velkém poklesu tržeb z dob covid období začínají uvědomovat a jsou zde víc a víc aktivní. Ceny jsou potom velmi zajímavé, nejen přímé Cargo přepravy, ale také v proje, uh, propojení jejich vlastním supply chain Solution řešením. V případě lodních doprav je to již zmiňovaný Maersk, a takže se nebudu opakovat. Jinak, jak jsem zmiňoval, téma je opravdu rozsáhlé. Snažím se s vámi snídat každé ráno, takže případné dotazy z tohoto oboru rád zodpovím. Případně mi pište uh, na tento e-mail, Mike. Mike, tak to je skvělý, díky moc. Takže. Uh, když bude nějaký dotaz na logistiku, tak vás vyvolám svoji super schopností. <laughs> tak vidíme, jestli posloucháte. Ne, tohle je strašně zajímavé samozřejmě a je to opravdu... Měli um, jsme o tom bavili, jo? ta konkurence tady zřejmě bude vysoká a těžko, těžko asi určit nějaké vítěze. No? Um, super, díky moc, strašně, strašně zajímavé příspěvky tady teďka poslední dobou, které se chodí. Um, to je skvělé. Tak jo, to je všechno teda od vás a tedy i ode mě. Díky za vaše dotazy, za vaše příspěvky, pište samozřejmě dál a my se uslyšíme opět zítra, mějte se krásně a naslyšenou.